Jezdím na pitbajku. Jasně, že jsem trnem v oku rádoby motorkářů. Jsem pitbiker. Jasně, že mám u sebe vždycky kupu náhradních dílů. Jsem pitbiker. Jasně, že mi stačí jedničková Fabie v sedanu, abych odvez motorku na závody. Jezdím na pitbajku. Jasně, že mi není blbý závodit s dětma. Jsem pitbiker. Jasně, že vím, že moje motorka je z ovesných vloček. Jsem pitbiker. Jasně, že se do mě každý naveze za to, že to není motorka, ale je to sračka. Jsem pitbiker. Jasně, že už jsem párkrát ujížděl před policajtama.